je? Co to je? Dejzí no! Dejzínko potrný. Dobrý, jdeš, pus to, alkoholiku. Vítá vás tady Ferda a dneska bude mít za úkol čili takzvané žravé dráze. Bude mít za úkol sníst všechno, co mu stojí v cestě, takže cereály, tvarohovej závin, 2 semínka z papriky, kousek kremrole, 3 bohemia tyčinky, 1 sírovou kouli, 3 slunečnice, kuřecí maso, sýr Ejdam a nakonec chleba. A za odměnu pak dostane sýr. Tak, vypust Ferdu. Tak. Nechceš ještě chleba? Ne. Tak ti za odměnu dáme sýr. No jo.